Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Takže přeloženo do češtiny pěší festival. Hare Krishna, vítáme vás na festivale Padayatra, který se letos odehrává na Vysočině. Hare Krishna, tak máme tady jedno z hlavních pořadatelů tohoto pochodu a od něho se dozvíme pár informací o této akci. Hare Krishna, Muni Prabhu. Chtěl jsem se tě zeptat, co to je tenhle ten vlastně tahle akce Padayatra? Padayatra je festival, který má několik set letou tradici. Samotné to slovo Padayatra pochází ze sanskritu, je složeno ze dvou slov. Páda, to znamená nohy, a játra znamená festival. Takže přeloženo do češtiny pěší festival. Ano, něco jak teď možná v pozadí můžou diváci vidět. Pěšky právě jde průvod z Voli. A vy jste teďka přišli z Havlíčkova Brodu, že? Tady jsem. Teďka jsme tady ve vesnici Šlapanov. A bude tady teďka program večerní, že? Tak ty jsme se dozvěděli, že Padayatra v překladu znamená pěší pochod a na plakátech jsme také viděli, že to je mírový pochod. Takže tady je nějaké poselství míru pro lidi, pro veřejnost? Definitivně, protože žijeme ve vesmírné epoše, která se nazývá Kali Yuga a ta je charakteristická tím, že tady vznikají konflikty i kvůli naprostým maličkostem a kvůli nesmyslům. A konflikty vznikají na úrovni mezi jednotlivci, může to být mezi obcemi, mezi národy, jo? A zatím nikdo ještě nepřišel na účinný systém, který by ty konflikty deaktivoval. Padayatra má tady ten návod k míru, protože ona dělá dvě věci. Konflikt má dvě složky. Ta první složka jsou rozdíly, ať tělesné nebo názorové. Prostě ty si myslíš něco jiného, já si taky myslím něco jiného. Já jsem Čech, ty seš Němec a jdem si po krku. Takže lidi hledají rozdíly a hledají důvody k tomu, aby se mohli hádat. A druhý pilíř toho konfliktu je adrenalin. Protože lidé dneska konzumují hodně masa, a to maso je plné adrenalinu, který prostě to zvíře dostane do krve v okamžiku porážky a ten adrenalin se nedá z toho masa nijak dostat a lidi jsou toho plní, no a pak se potkají dva takoví, najdou si nějakou záminku a už jsou v sobě. Takže co dělá Padayatra? My se snažíme ukazovat lidem, co mají společného. Ne to, jaké jsou rozdíly, ale to, co nás jako lidi a jako všechny živé bytosti spojuje. A to je duchovní podstata neboli duše. Tělo se mění, když se narodíme, měříme 50 cm, vážíme 3 kg. To tělo miminka už je pryč, prostě. To se změnilo, ale já jsem pořád stejná osoba, já jsem syn svých rodičů, já jsem manžel své manželky a tak dál. A moje identita vnitřní se nezměnila. A takhle to mají všichni lidi. A na téhle úrovni se můžeme domluvit. To je jediná úroveň, na které můžeme najít společnou řeč. Ještě si říkal, že vlastně tenhle festival má 700 let starou tradici. A jak teda vznikl? To je tady, jste to založili před 700 lety v České republice, nebo jak to mám chápat? Tady ten festival vznikl v Indii. Samozřejmě v různých podobách, v různých formách. Probíhal i předtím, dávno předtím, protože v Indii svaté osoby odjakživa chodili od vesnice k vesnici, od města k městu a kázali tady to védské poselství míru. To znamená, nejste toto tělo, jste věčné duše,
jste částečka nejvyšší duše a měli byste té nejvyšší duši všichni společně sloužit, protože ona je nejvyšší vlastník všeho. Hare Krishna, teď tady máme mladého účastníka Padayatry, který taky pomáhá s přípravou festivalu a s celou organizací. Je to Adi Purusha, Hare Krishna. Hare Krishna. Chci se tě zeptat, po kolikáte už jsi na Padayatře? Letos je to po čtvrté. Už čtvrtý rok na Padayatře. Tak to je docela výkon. A co na Padayatře tě baví nejvíce? Nejvíce mě baví příprava právě kulturního programu. A myslím si, že je to i taková vlastně ta... to gro té Padayatry, protože to lidem, že jo, dává to lidem tu filozofii, také tu zábavu. Máme tady teďka jednoho z hlavních pořadatelů Padayatry, Narsimha Chaitanya, Hare Krishna. Hare Krishna. Prosím tě, chtěl jsem se tě zeptat, co Padayatra vlastně jakoby přináší lidem do té vesnice, jaké poselství vlastně nesete? Tak Padayatra, poselství Padayatry je, že vlastně bychom měli žít jednodušší život, víc ve spojení s přírodou, se zvířaty a s Bohem v centru. Když takhle potkáme někoho, kdo už Padayatru potkal, tak si vybavujou hlavně ty voly. A pak bychom samozřejmě chtěli, aby jim v hlavě zůstalo něco z toho, co se snažíme předat, jo? Že nejsme tohle tělo, že jsme duše, že je Bůh, že s ním máme vztah. Ještě se tě chci zeptat, jako jestli Padayatra máte nějaký cíl, který byste chtěli třeba splnit letos nebo za celou existenci jakoby toho pochodu? Tak ty... když to nazvu krátkodobé cíle, to znamená ten cíl pro ten určitý rok, kdy jdeme, tak ty bývají většinou stejné a to je dojít v pořádku do konce. Dlouhodobé cíle jsou pokrýt celou Českou republiku, projít všechny kraje, okresy, co nejvíc to vyplnit a pak samozřejmě pokračovat znova. Druhý cíl je lidem, které potkáme a kteří mají zájem dozvědět se víc, tak jim nabídnout nějakou možnost dalšího vzdělávání. Třetí takový dlouhodobý cíl je, protože součástí Padayatry je ten volský povoz a vlastně jedno z poselství Padayatry je ochrana kráv. Jo, že nemůžeme očekávat, že bude na světě mír, když zabijeme ostatní živé bytosti. Ukázat lidem tu alternativu, že býci se můžou využít pro práci. Minimálně na nějakých malofarmách a takhle, takže můžou být prospěšní a že se nemusí posílat na jatra. Hare Krishna, tady je naše kamarádka Ananga. Zdravím tě, Hare Krishna. Zdravím. Ananga tady celý den malovala, jak jsme mohli vidět, pro děti na tváře. A chci se tě zeptat, to je tvoje kolikátá Padayatra? No, spočítejte to sami, já jsem začala Padayatru 2008, tuším. To vždycky takhle maluješ dětem? No, oni mi ten první Padayatru vrazili tenkrát štětce do ruky a barvy a od té doby mi to zůstalo. Taky jsem si všiml, že jezdíš, máme tady vzadu, možná diváci tě pak můžou vidět na tvém kole. A takhle jezdíš a vlastně něco dáváš lidem, co to dostávají? No, já se snažím, když ty lidi potkáme, zastavíme, tak jim dáme letáček, samozřejmě s pozvánkou, řekneme něco o tom, co jsme zač, a pak jim rozdáme knížky nebo dobroty, aby dostali buď takový to dobrý jídlo, anebo měli nějaké informace sebou, že někdo třeba i cestuje, jede, nemůže se na nás přijít podívat, tak každý dostane nějaký dárek a žádám o nějaký příspěvky, aby nám pomohli s naším vlastně mírovým pochodem. A ještě jsem si všiml, že vzadu vozíš taký velký koš, tak ten slouží na co? Velký koš je na knížky, tady ten ještě větší koš je na kytky,
to sbíráme do zahrádek od lidí, nám špikají kytičky na girlandy pro božstva a vepředu vozím ty dobroty. No úžasný, takže příště, když někdo přijde, tak může přivést květiny a my je dáváme pak teda pro božstva na kočár. Určitě a květiny můžou dovíst klidně ovoce, zeleninu, že máme polní kuchyň, my se vlastně sami vaříme celou dobu a můžou dovíst klidně seno provolit, že ono sehnat seno cestou taky není úplně jednoduchý, jsme v lokalitách, který neznáme. Tak to je hodně zajímavé, děkuji moc, Hare Krishna. Tak tady jsme našli hlavního kuchaře celého pochodu, tak jsem se chtěl zeptat, Martin se jmenuje, že? Jo, Martin. Krishna Martine. Tak jaký to je vařit pro tolik lidí? To ještě není tak moc lidí tady, to ještě dobrý, no. Slyšel jsem kolem 50, že vás bylo včera. No, je to možné. A pro koho to bude tady tohle jídlo? To je pro na program, pro lidi, na ochutnávku. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, budeme moc rádi, když ho budete lajkovat, sdílet a moc rádi vám odpovíme na vaše komentáře. Budeme se těšit na příští video. Hare Krishna!